Ahoj, já jsem Matěj a vítám. Dneska zase u Makikraftu s Vendou. Čus. A dneska máme na plánu včely konečně. Po třetí? Ano, ale teďka fakt už jako na dobro, protože jsem se do toho pustila, protože mě to strašně vadilo, že jsme furt nevěděli, jakože co s tím a tak. No, ale začnu s tím, že pamatujete, jak jsme tady měli tu centrifugu a ještě jeden přístroj, ten je teda v Česce, protože ten nepoužíváme. Ale tak, centrifugu, to už jsme si ukazovali v nějakém díle, jak se vlastně že staví, ale mě jde teďka o tento stroj. Teďka ho mám už naplněný, je, pak si tam musím doplnit vodu. No nic, tohle to je teda engine a vlastně dělá se jakoby, počkat, já vám to ukážu hned tady. Abyste viděli, jak se to dělá, takže klasika, tři bronzový ingoty, který jsme si pořídili u... Jak se jmenuje ten týpek? U kováře, pak jedno sklo, pistón a tři bronzový tyhle ty kolečka, který se vlastně dělají z bronzu a z jednoho kopru. Takže to vlastně není nic těžkýho na výrobu a vlastně nám konečně pohání tento přístroj, což my sem dáme vlastně ten med, který vlastně nám produkují všechny tyhle ty včely. To jsou ty pláně, ne, jak jsem říká, ne med. Plástvy. Plástvy, no to je ono, jo. Ano, plástvy a vytvářejí nám drop. A už tady mám nějaký a ještě nám nějaký beeswax, nevím, co to je. Taky vůbec nevím. Vůbec nevím, takže tohle nám vytvářejí. To je vlastně celá pointa, jo, toho. A takže tak. Jinak chtěla bych vám ukázat trošku sem za kamerou, fakt šmejdila po celém světě, bylo to příšerný, ale mám vědět, na co čumíš. Já koukám na ten beeswax, co to vytváří právě. Jo tak, tak se na to hezky koukej, jo. A musí tam mít lávu nebo jiný pohonný látky, třeba tady ještě myslím, že jo, olej, jakoby z těch, ze semínek, ale my tady semínka zrovna nemáme, takže je to takový na huby, takže láva je asi nejlepší. A pak jenom vodu. A hezky to pracuje. Jo. No nic, ale vrátím se k těm včelám. Hodně jsem farmařila a pamatujete, jak jsem se tady jako snažila předělávat ten biom na ten, jakoby na bažinu, což jakoby se mi nepovedlo, ale získala jsem strašně moc včel a vlastně doteď nevím, co který dělají. Ale jsem ráda, že mi tady fungujou, jo, takže už mě nezajímalo, co vlastně vytváří. Takže tady máme první, kde máme noc, máme tady nějakou čisto nebudu, lidi, fakt po mně nechtějte. Počkej, tak mám to přečíst, já ukáž to znovu. Můžeš, tyhle ty první, ale mám tady z těch bažiny, tak tady mám ty klasický. Je. Jezus, ten je prcek malinký. Co tam máš za prcka malýho? Najím se toho tvýho, ty tvý rejžový koule, nebo co to bylo. Aha, moc mi to nedalo. Jaká? Unvery klí... Jo, přesně to. Unvery queen, dobře. Přesně tak a vytváří nám prostě nějaký zelený, nějaký... Stringy. Stringy. Takže to si hezky schováme. Jdem na další. Tady máme takový jako... Fakt jako hezká, teda mi se aspoň líbí. A ta nám zase vytváří úplně něco jiného. Vůbec, Vendo, můžeš se během toho, co tady budeme jako koukat na to, tak můžeš koukat, na co máme ty. Tyhle ty vytváří úplně to stejný. Takže tyhle ty dvě máme krásný stejný, to je super. Koukáš se na to? Koukám jako, co by se z toho dalo jako vzít, no. Jo. Ale nic moc tady jako z toho jako není, no. Nevadí, tak jdem sem. Tady mám šedivý. Už máš takový. Další. Co pak? Že ještě jich máš, kolik to máš? Oh. Ale mě tady tyhle ty nejdou spojit. Divný. Zvláštní. Ale... Divný, ale ty vytváří klasický med. No, koukám, to jsou taky ty common. Tady máš navíc dropper, teda drona, toho mi nechtějí vzít. Tady máme klasický další, ty dělají to stejný, co ty první. To je nějaká jiná, to je nějaká diligent, to je, co to je? Nevím. Takový včely jako tady nemáme, takže to ti neřeknu. Tady máme pak... Cukr? Cukr. A... Koko? Koko? To je hustý. To je za tebou, pozor, já ho zabiju. Jo, vidím. Tak jo, zabij si ho. A poslední nám vytváří nějaký, no, Vendo, pojď si to přečíst. Jdu na to. aha, počkej.
To je... Co? Zradiovaná. Zradiovaný. To máme jako radiační tu. Hustý. Radiační med máme. Hustý. Tak to jsem hodně zvědavý, co z toho teda potom na Fera dostaneme, jestli to bude něco jako... Super. Já myslím, že jsou všechny... Já máš nějaký efekt na sobě, víš to? No, hunger mám. Jaha. Tak jo, to jsou všechny. Zkoušela jsem tady i jiný, co jsem měla, ale pak jsem je spálila, protože bylo tady na ně moc teplo, zase bylo tady moc sucho a takový. Takže ty prostě jsem dala pryč. Je zabila. Jo. Do lávy jsem je dala. Cože? Ano, měli to rychle za sebou. Bože můj. Jak to krásně tady svítí. No nic, jdem se podívat na ten med. Jo. Co nám vlastně z toho vytvoří, protože jsem trošku na to zvedala. A svým způsobem je hustý, jak ty jedny včely dělali ten med. Teda med. Cukr. Maký pomoc. Ježiš, to zvládneš, ne? Nee, chtěj moc. Tak, dobrý. Ještě tady toho jednoho. Dobrý. Super. No, co já jsem tak koukal, tak no. V podstatě takhle tady z týhletý centrifugy, protože tam nemáme energii. Cože? Mě to ukazuje, že nemáme energii. No, protože vodu. Nemám vodu. Aha. Co jsem se tak koukal, tak mi to vždycky ukazovalo, že tady z týhletý centrifugy bychom si potom mohli udělat nějaký oblek, jakoby no. Na ty včely. No, jakoby. Ty jsi to něco říkal. No. Počkej, já jsem na to tady koukal. Nevím, když tam zadám zavináč forestry, tady to mám. Apiarist head se to jmenuje, nebo shirt a podobně. Když dáme to erko, tak potřebujeme woven silk. A právě ten woven silk se dělá z nějakých silk wispů. A ten silk wisp můžeme získat z nějakého silky propolis. A ještě pozor, silky propolis právě můžeme získat díky té centrifuze z silky kombu. Aha. A ten právě nevím, z jaký včely my můžeme dostat. Normálně teďka mi to nějak vypadává. My právě potřebujeme silky komb. My máme tady samý jako normální, medovej, irradiated teďko tady máme. Aha. A my potřebujeme silky. Což teda jako vůbec totálně nevím, kde jako máme sebrat. To bude trošičku jako asi možná problém. Mhm. Co Maky, tobě nefunguje ten biogás? Ne, už jo, ale jde to pomalu. Je to zvláštní, že to nefunguje. Jde to pomalu. A tak nevadí, mohle... Nevím, já skočím asi dolů, asi tady střednu a skočím dolů si pro lávu. Dobře lidi, tak za chvilku jsme zpátky. Ok, tak už jsme to trošku... zapomněli jsme prostě na redstone. Jinak nám to udělalo, vlastně teďka nám si to vzalo ten kokoa. A teďka to předělá a uvidíme, co nám tady z toho vyjde. Trošku, fakt se na to zvědavá a ten cukr svým způsobem nevím, na co využijeme, protože... já si myslím, že cukr nám moc jako... nechybí. Máme ho docela dost, no, abych se přiznal. No, já si taky myslím. Jako teoreticky bychom si maximálně mohli z toho něco udělat, jakože... nějaký koláč nebo tak. Budeš chtít vařit? Ne, nebudu vařit. Ano, tak mohla bys vařit. Nebudu vařit, houby. Houby ti budu vařit. No, vidíš. Ty je stejnak nejíš. Jo, no. A už to za chvilku bude. Já jsem mě teďko napadlo, že bych možná by se mohl jít kouknout, jestli schválně nebude mít nový recept. A, koukni se. Stop. Je tam sashimi. Víš, co to značí? Ne. No, můžeme konečně udělat to? Sushi. No, ale já to nebudu jíst. Ale prosím tě, on ti to přidává hrozně hápek. Ale ono to vytvořilo úplně to stejný, co klasický cukr. Ukáž. Teda klasický ten. No tak to, tam je jako určitý procento, no, že to může prostě tohleto udělat. Mě zajímá, co z toho bude. Kokoa. Kokoa? Co? Maky máme nějakou rybu? Rybu? Ne, no, ne. Já protože potřebuju nějakou rybu no. Na to, abych udělal tu sashimi. Sakra, tady je i dřevo nějaký. Jo, ale to mám, myslím, že kokobolo. Sapling. Kokobolo? No, kokobolo. Co? Se to jmenuje. Co je kokobolo? Já nevím. A pak tady máš citrus s nevím co, kokon. Nějaký ovoce. Divný. No jako zní to opravdu divně, no jak ty jo, říkáš. Jo. Tak chvilku počkám, já pak tam strčím další.
Jo, já ti mezi tím udělám to papu. Dobře, tak zase chvilku počkáme. Aky, pojď. Já ti ukážu, jak budu dělat rybu. I když teda doufám, že v tom bude fungovat. Počkej. Teď jakože dáš pryč čupiny? No slyšíš to? No slyším to. No fakt, že jo? Já jsem jí doma nakrájel. Koukej, mám sashimi. Fůj, to je hnusný. Já to mám v ruce, Maki. Aha, já to měla v ruce taky. Aha, počkej, tak jestli chceš. Nechci. Počkej. Ne, počkej, já udělám ještě jednu. Já v podstatě musím na to takhle klikat. A slyšíš ty zvuky? No, slyším, hluchá nejsem. A tak já nevím, jestli to slyšíš, že jo? No, to já to slyším. O tom mě jde. No, ok, takže tohleto. A ještě počkej, musím udělat teda, normálně to sushi jsem chtěl ještě udělat. A to se dává do... Taky na tom, jasně. Takže tohleto, když ti ťuknu a když zase k tej budu... Ne, ty jsi to sebrala. Jo, děkuju. Já to zase musím takhle hezky krájet a udělám v podstatě sushi teda. Ještě pojď. No, dobrý. Mám to, jo. Ty jo, ale přidáváš ti to hodně hápek, Maki. Teda no. Hangru. Hele, na, tady máš sushi. Že jo? No. Teďka jsem se otrávila. Já ti dám otrávila, já jsem udělal takový dobrý sushi tady. Hrozný, co? Fuj. Já se tady skilluju ve vaření a ty to ani jako neohodnotíš, jo? Ne. Cože? Hrozný. Co tohle? Stále nic, jenom furt to stejný. To je hrozný. Tak na to kašlem, dáme tam něco jiného. Dej tam tu radiační, to mě hodně zajímá, co z toho vyleze. Radiační, dobře, já si skočím pro sklo a vytvořím ještě jednu tu... Centrifugu? Jo, ne. To napájení. Jo, myslíš, jako aby to bylo rychlejší. Jo. I když je, ne, Maki, já mám dojem, že to, aby to dobře fungovalo, já si myslím, že pak můžeš mít jenom jedno. Jo. A myslíš si to, nebo to víš? Myslím si to, protože předtím, takže když jsme... Takže to nevíš. No, když jsme to dávali z jiný strany, tak to nefungovalo. Ale tak když to zkusím, tak mě to prostě, tak to vadit nebude. Jinak pro info, z toho kokoa kombu ti vylezly kokoa bíny. To fakt? Jo. Hustý! Už to moje. Tak si je můžeš sem dát. Máme kokoa bíny, super. A myslíš si, že to fakt nepůjde? Hele, já tady ještě mám... Já vím, že když jsme to napojovali, když jsme to tady zkoušeli, jak to fakt nefungovalo. No dobrá tedy, no. Třebuji se zase napít. Musíme zase čekat. OK lidi, tak jsme zjistili, že nakonec těch radioaktivních nic nejde, bohužel. Takže vytváří jenom tohleto, ten prášek. Já jsem na to koukal, on by prý jakoby z těch radiačních prý bysme měli... Kam koukáš? Co? Kam koukáš? No do toho furt. Jaha. Kam asi koukám, boha? Já nevím, proto kdyby si byl otočený zády ke mně. Aha, no tak to je bukem. No nicméně, koukal jsem se na ještě na Vikinu. Co by se z toho měli dostávat a prý by se z toho měli 0,01% šance je z toho, že dostanete zvláštní nějaký ultimate rare nějakou rudu radiační, ano. Prostě je to hrozně rare, ale my jsme z toho nedostali ani ten med, jo, takže nevadím. Je to divný prostě lidi. Nevadím. Zkusíme do příštího dílu. Vendo, ty jsi chtěl říkal něco, Vendo něco říkal, že by chtěl nějakou včelku. Jaká to byla? Tropická. Tropická, jo. Zkusíme ji získat. Asi někam na poušť, ne? By to asi šlo. Já si jaký říkám, že nebo buď na poušť... Nebo ještě do toho, do džunglu. Ale džunglu jsme našli? Ne, ten právě musíme najít. No právě, to bude celkem problém zase, už to vidím. Zkusíme to. Jo? Do no, příštího uvidíme. Dílu se kouknout. Jo? Jo, jsi říkal, že jo? Jo? Já to neslyšela. No nic lidi, tak pro dnešek to bude vše. Veď, Vendo? Jo. Co budeme dělat příští díl? To nevím. Jak jako nevím, já myslím, že to máš už připravený. Ne. Chceš... Bude to tajemství. A jo, takže tajemství, který bude stát úplně za houby. Dobrý, teďka mě neslyšela. Slyšel. Slyšel? Jo. Jsi nereagoval. Tak lidi, mějte se krásně, doufám, že se vám díl líbil a uvidíme se dalšího dílu, takže čus! Čus!